je krásný podzimní podvečer a my jsme u vzdutí Borské přehrady a půjdeme se podívat, jak to tady vypadá. A nejsme tady sami, přivítali nás kachny. Myslej si, že něco dostanou, ale my nic nemáme. Tak dneska nám to poprvé mrzlo a nás tady opravdu přivítala jedovat. Antibahení vybavení. Na téhleté krásné informační tabulce pod střížkou se můžete dozvědět podrobnosti o modré lávce. Dozvíte se například, že délka lávky je 78,8 metrů. Dále se dozvíte počet oblouků, šířku lávky. To hlavní ale je, že lávka je moc pěkná. A celé tohle místo je krásné na procházky. Tak tohle je modrá lávka. Krásná. To, co vám obrazem nemůžem zprostředkovat, je podzimně zimní vůně řeky. Slunce začalo zapadat za kopec a my jsme se rozhodli, že půjdeme domů. Jenže v tom jsme zahlédli něco nečekaného. Tak tohle jsme tady ale opravdu nečekali. Našli jsme fotbal golf hřiště. Gól! Jdem se na to podívat. Tak pozor, sem se musíte trefit. Sejdeme se u čtyřky. Musíte takhle. Moje milá, jo! Jak chtěla si žít. Vstupné je pro dospělé za 200 a pro děti za 100. Finále.